The UEFA Women's Champions League, sponsored by EA Sports FC and Adidas. Krásný fotbalový večer všem fotbalovým faninkám a fanouškům dobrého fotbalu. Za malou chvíli fotbalistky Slavie vstoupí do druhého zápasu letošního ročníku Ligy mistryní, tedy zápasu základních skupin, a nastoupí v Norsku proti týmu SK Brann. Tady vidíte už pohled do hlediště, které dnes bude plnější než poslední utkání v Edenu. Čeká se 8000ová návštěva na stadionu, který pojme 17 000 fanoušků. A můžete slyšet i hymnu domácího týmu. Zrdel fanoušků a faninek, ta atmosféra se čeká opravdu velmi dobrá, fotbalová, ale ty podmínky nebudou bůhví jaké. A sami vidíte, že na stadionu v Brannu v Norsku jednak fouká vítr, ale hlavně prší a možná i se do toho trošku míchá sníh, je 6 stupňů nad nulou. Hráčky tedy čeká velká bitva v těch podmínkách. Tady je tabulka, v čele je po prvním kole Olympique Lyon, má 3 body, stejně jako SK Brann. Bez bodů jsou St. Pölten a Slavia. Navíc Slavia utržila v prvním zápase rekordní porážku 0-9. Poté, co už okusila třeba porážku 1-9 s Lyonem, bylo to ve čtvrtfinále roku 2016, nebo s Arsenalem 0-8, tak tahle porážka patří mezi rekordní, inkasovala v úvodních 17 minutách 3 góly. No, dnes Karel Piták a spol. Musí předvést jiný výkon proti úplně jinému soupeři. Není to top soupeř, naopak Brann čeká, nebo už hraje premiérově v lize mistryň v základní skupině. Slavia už má na kontě jednu účast, která jí přinesla v minulém ročníku 2 body za 2 remízy, ale jenom jeden střelný gól. Teď Slavia čeká na střelný gól. Trenér Karel Piták očekává jiný zápas, bojovný zápas se spoustou soubojů a také zdobýváním obrany, protože Brann se může pochlubit dobrou defenzivou. V minulém utkání Brann zvítězil na půdě St. Peltonu 2-1, tedy v Rakousku, má na kontě 3 body a Slavia potřebuje bodovat v tomto utkání, aby už po dvou zápasech tak nějak nebylo jasno o tom, že bude ze hry venku. Snad se to podaří. Rumunská rozhodčí tohoto zápasu Alina Pešová už je připravena přivést oba dva celky na trávník. Zůžité to budou mít jak hráčky, tak i faroušci v hledišti. Slavia nastupuje v pozměněné sestavě oproti tomu poslednímu utkání v lize mistryň, hodně nepovedenému, kdy Olympique Lyon vyškolil Slavii v Edenu. Domácí trenér Martin Hou, trenér, kterému je 33 let, narodil se v Anglii, v Liverpoolu, nominoval stejnou sestavu, tedy tu vítěznou, jako v St. Peltonu. Slavia nastoupí ve světle zelených dresech. Domácí fotbalistky budou hrát v červeném. My se za malou chvíli podíváme i na sestavy obou celků. Tady jsou hráčky pražské Slavie. A vidíte Nekesu, která se dostala do základu. Slavistky nebudou hrát tedy s růžičkovou na hrotu jako v minulém utkání. Pod Nekesou budou růžičková, černá a Střekpolová. Ale změny nastaly hlavně v obranné řadě, kde
nastupuje Gabriela Šlajsová od úvodní minuty a také 18-letá Lucie Bendová, která vytvoří stoperskou dvojici s Dianou Bartovičovou. Nedostalo se tedy na Kínovou, Denisu Veselou a také Michalu Kýrovou. Sestava branu je tedy stejná s tím, že Martin Ho trošku stmelil a vystužil záložní řadu, kde je hned pět fotbalistek a vepředu budou dvě útočnice. Ne, tedy ten systém se třemi hráčkami na hrotu jako v Rakousku. Tady je sestava branu a jak už jsem říkal, vepředu bude Krumerová a Egesliková. To je fotbalistka, která tedy bude doplňovat Larisu Krumerovou, jednu ze dvou zahraničních hráček v dresu branu. Ona je z Austrálie a tou druhou je obránkyně Joana Tyňová z Finska. Jinak to jsou všechno hráčky, které jsou a narodily se v Norsku. Tady za mnou chvíli bude i sestava Slávie, ve které je obrance Lukášová, v obraně Šlajsová, Bendová, Bartovičová a Šouová. V záložní řadě bude hrát s desítkou Martina Šurnovská a s třicítkou Molly McLaurinová. Osmičku má Kristýna Ružičková, Franny Černá a patnáctku má Stekpulová, s devítkou tedy Marouen Nekesa v útoku. Tady je trojice rumunských rozhodčích a taky obě dvě kapitánky dnešního utkání, slovenská fotbalistka Diana Bartovičová na straně Slávie a Ingrid Steneviková. Ještě sestava Slávie, kterou už jsem zmínil, v tomto rozestavení 4-5-1 bude za malou chvíli hrát proti branu. The UEFA Women's Champions League, sponsored by EA Sports FC and Adidas. Tak uvidíme, jak se bude dařit Slávii na tom těžkém terénu, který je hodně smáčen. 14 gólů dala na podzim Nekesa v domácí soutěži a teď se Slávia opravdu bude stačit o ten první střelný gól v lize mistryň. Oni si to podařilo jen jednou, uhrála dvě remízy. Tak pojďme na to, Slávia zleva doprava v prvním poločase útočí na první body v lize mistryň. To SK Bran už 3 body má. Má takový drobný náskok z té trojce celků, která hraje o možný postup do další fáze ligy mistryň ze skupiny, protože Olympique Lyon, ten je úplně jinde odskočen, ukázal to v prvním zápase a v tom druhém nastupuje proti Sampeltonu ve stejný čas. Tady je Franny Černá, která se vracela, tam jedna z možných půlníkových přihrávek na Krumerovou neprošla. Šelová dává dopředu. Na tomto terénu bude asi dobré střílet z jakékoliv vzdálenosti. Balon může mít různý odskok od trávníku a ten samozřejmě by dělal problémy každé brankářce. Důležité bude ustát prvních 10-15 minut a neinkasovat hned z první střely na branku. Bran se bude snažit útočit, posílen třeba i tou atmosférou, která je opravdu fantastická, tu můžete slyšet na stadionu v Branu, diváci a fan se snaží podporovat domácí celek. Tady jsme viděli Holendovou, která tam už operuje ve středu pole. Dávka na levou stranu, kde je Lundová. Dává zpátky.
Daniela, Kielendová. A tenhle míč končí v zámezí, ale je vidět, že norské hráčky si věří v kombinaci. Slavia bude muset reagovat na zhuštěný střed pole a bude se snažit rozehrávat od branky na krátko. Diana Bartovičová, po ní bude hrát brankářka Olivia Lukášová. Tohle bylo s faulem, rumunská rozhodčí byla blízko, už je odpískáno. Skabran je prvním norským týmem, který se dostal do skupinové fáze Ligy mistryň. A na druhou stranu je nejníže umístěným celkem v Lize mistryň. 64. žebříčku koeficientu UEFA. Elkelandová. Tady je Franny Černá. Nekesa. Dokázala si narazit. Růžičková. Ale musí počkat, což udělala dobře. Nakonec ta přidávka do strany dala práci Šlajsové, ale zvládla to. Šurnovská. Bartovičová. Ne, tohle byla špatná přihrávka, kterou uřistila Marit Lundová. Znovu Lundová, 26-letá fotbalistka, která bude si hlídat svou levou stranu. Teď už všechno směřuje dopředu, kde musí se pohlídat tělem. Bedová udělala to dobře. Tady je trenér Martin Peter Hall, který, jak jsem říkal, narodil se v Liverpoolu, pracoval v Evertonu, stal se pak asistentem trenéra ženského týmu a pak působil u 21 v Liverpoolu a byl zároveň i dívčím, nebo ředitelem dívčí akademie v tomto klubu, nikdy nehrál profesionálně fotbal. A teď může vidět útok domácích. Enge Sluková, Kielendová, znovu Kielendová, přidávka doprava, měla oči. A bude tu první rohový kop na konci páté minuty, se Slavia bude bránit, tohle Karel Piták nevidí rád. Jeho protějšek Martin Hall, když se ho ptali, co dnes bude třeba v tomto utkání, tak řekl dát více gólů než soupeř. O tom to je. Je velký přetlak po putovém území před Olivií Lukášovou. Myslím, že i trochu výškovou převahu mají hráčky Norska, tedy norského celku. Ještě můžu vidět, Lukášová vyboxovala balón, ještě tahle střela do branky neprošla, ale to byl zajímavý pokus, myslím, že Kielendové, která vypálila. No a bran bude mít teď k dispozici volný přímý kop, zůstane v tlaku na konci šesté minuty. V pravém kopu, kdy golmanka Olivie Lukášová vyboxovala balón do místa, tam by to neměla, ano, byla to Justin Kielendová. Která vypálila 20-letá fotbalistka. Je znovu u balonu. Je tam i Marit Lundová. Otázka, kdo z nich bude střílet. Jedna evidentně to má na levou, což by měla být Marit Lundová. A druhá na pravou. Ale taky je varianta i možného centru nebo jiné přihrávky, nejenom přímé střely. Každopádně čtyřčlenná zeď už je postavená. Nakonec střela Lukášová vyráží před sebe, ale nemá balon, ještě dorážka, ta končí vedle, bylo to tečované. Následovat bude rohový kop. S devítkou tam operovala Elkelandová.
Tahle byla dobrá střela, která ale nebyla skrocena. Myslím, že Olivia Lukášová to mohla vyřešit nějakým jiným způsobem. Roh už byl rozehrán, offside to není, může se pokračovat dál. Dobrý centr, Nekesa vyhlavičkovala, znovu Kielandová a zase zbytečný faul. Tentokrát se provinila Stekpolová a bude to zase volný přímý kop. Takže velký nápor norského celku. No. Myslím, že Kielandová to udělala velmi šikovně. Velice Kielandová a Lundová. Tak jako před minutou a půl zase se staví zeď, znovu to bude čtyřčlená, takže takové deja vu v tomto utkání. Tam Nekesa, Růžičková, Franí Černá. A diváci se baví, aby ne, zatím se Slavia nedostala před půlku. Bran má k dispozici další standardní situaci. A z podobné vzdálenosti, teď už je to ještě lepší na možnou střelu. Zase střela, tentokrát prozvištěla naštěstí vedle branky, tam Olivia Lukášová šla na tu stranu, Kielandová vypálila, branku naštěstí netrefila, stav 0-0 trvá, ale Slavia se bude muset více koncentrovat, méně faulovat a být trošičku aktivnější. Zatím si balonu na svých kopačkách hráčky Slavie moc neužili. Tyniová. Teď už Šurnovská, ale potřebuje se s balonem buď otočit, anebo přihrát zpátky. Nakonec se to vyřešilo Hvizdem, hlavní rozhodčí, protože tato fotbalistka Raquel Engesliková faulovala ve snaze získat balon. Oba celky se ještě nikdy v historii spolu nepotkali. Karel Piták, respektive ženský tým Slavie, ještě nikdy nehrál proti norskému soupeři. Gabriela Šlajsová bude vhazovat. Stekpolová. To je špatná přidávka, kterou slavisté dokázali využít. A teď Nekesa ještě přihrává, velká šance Slavie. Není to gól. Dobrá kombinace. Všechno, řekněme, vyřešeno dobře. Stekpolová zakončovala, tady přišla ta špatná přihrávka, Stekpolová, Nekesa a znovu Stekpolová zakončila do míst, kam ale Aurora Mikkelsenová chtěla. Takže registrujeme šanci Slavie v úvodu utkání v 11. minutě. První velká možnost, řekl bych Slavie. Včetně zápasu s Lyonem. Takovou šanci proti Lyonu hráčky z Edenu neměly. A znovu rozehrávka a teď pokus z dálky. Myslím, že to byla Šurnovská, ano, která chtěla překonat Mikkelsenovou, která byla trošičku z branky, podívala se, kde je reprezentantka Norska. Zase spěchujeme na druhou stranu, protože tady je útok na branu Lundová. Ale bylo stečí, ale doprostřed branky balón má Olivia Lukášová. Nemá komu rozehrát, to bylo vidět z jeho gesta. Tak chvilku počká, až se to všechno srovná před touto brankářkou. Ale zatím vidíme svěží
zápas s tím, že už se i Slávia oklepala. Důležité bude vyhrávat tyhle souboje, jako Nekesa teď předvedla. A Slavia může dopředu, tohle nebyl faul. Stekpola zatím velmi dobře, Nekesa si dává míč na pravou nohu, ale v tom silovém souboji byla přehrána. Šalová. Byla důrazná a musí rychle zpátky, protože nakonec nemusí. Balon už je v autu, Slavia bude vhazovat. Zazněl hvist rumunské rozhodčí, bude se nevím na co chvilinku čekat. Tak Esternstadová a Nekesa ještě slyšeli pár slov z úst rozhodčí Aleny Pešové. Nekesa, Fanny Černá. A to jsou důležité momenty. Záloha by měla držet balón, teď ale šumunská obíč přišla. A dobrá rozehrávka domácích. Gaubseková z pravé strany. Co tenhle už byl fautu. Tak Slavia se uhránila, bude se rozehrávat od branky týmu z Prahy. Cesta branů do Ligy mistryň byla, jak se zdá, jednoduchá. Výhra 5-0 proti Lokomotivu Zagora, pak 3-0 proti Anderlechtu. To byla ta první fáze kvalifikace Ligy mistryň a v té druhé celkově v zápasech si poradil tým branů z Glasgow City. Aniž by inkasoval gól. Nekesa, dobrý pokus vysunul dopředu. Stekpolovou. Tyniová. Velmi dobře. Zapracovala Gabriela Schleichová, za to se teď musíla rychle vrátit a už to udělala. Lundová, Killendová, zahraje si i Mikkelsenová, 27-letá brankářka. Se svojí zkušeností ze dvou anglických týmů, Tottenham Hotspur a Manchester United. Škoda téhle přihrávky. Hodem si říkala obalem Kristina Ružičková. Když se chodí do každého souboje, teď Ružičková zaváhala. Teďka Rapiták trošku nechápe rozhodnutí rumunské rozhodčí, ale už se hraje dál. Killendová. Tyniová. Gaubsetová. Havgladová. Gaubsetová. Ne, každý kontakt je faulem. Jenomže Šurovská přišla o míč, ve snaze rozehrát, nevěděla, že za sebou má dvě hráčky v červeném dresu. Offside, ve kterém se ocitla Engesviková. Zápasy Ligy mistryň jsou
na řadu až v prosinci. Budou to dva zápasy a další dva zbylé se hrají v lednu. Tak je rozprostřen program základních skupin Ligy mistryň. Slavii čeká na konci týdne souboj s FC Praha v domácím poháru, takže přijde další zápasové vytížení a je dobře, že přichází, protože opravdu, kdyby byla pauza mezi zápasy Ligy mistryň, ta herní, tak by to nebylo příjemné pro každou fotbalistku. Navíc ještě příští týden se už hrají zápasy Ligy národů žen, takže bude reprezentační přestávka a řada fotbalistek se do ní zapojí. Jako například Gabriela Šlajsová. Ekesa nevěděla o protihráčkách, ale nakonec stopil faul na ní. Slavia se snaží napadat, získávat míč, chodit do soubojů, ale tohle bylo s faulem. Faulovala slovenská fotbalistka Šurnovská. 19. minuta zápasu, druhého zápasu. Lize mistryň, Slavia stav 0-0. Teď ale špatná přihrávka a to je velká chyba. Skvěle, ale opravdu skvěle Olivie Lukášová. Do šance se dostala Australanka Larisa Krumerová. Zřejmě to byla Šurnovská, která špatně vracela balón před branku. A míč na těžkém povrchu zpomalil tuhle velkou možnost. Slavia přežila a to díky skvělému zákroku brankářky Olivie Lukášové. Tundová. Tak víceméně brán útočí po levé straně, teď Tundová obehrála Ružičkovou. Pořád postupuje dobrý center, který prošel pokutovým územím. Uf. Elke Langová. A bohužel je to první gól tohoto utkání, který dává Larisa Krumerová. V 21. minutě australská fotbalistka. Která chyběla na letošním mistrovství světa. Reprezentovala Norsko ve Francii v roce 2019 na mundialu. No ale tady to všechno vzniklo. Slavia si nepohlídala tuhle průnikovou přihrávku, Šehová se obracela, pak přišel centr a Bendová neuhlídala Krumerovou 178 cm vysokou útočnici branu, která ji jednoduše přehlavičkovala. Šla si pro míč a zblízka dala gól. Tohle by se Slavii nemělo stávat. Myslím, že tam i zaváhala Olivie Lukášová z takovéhle blízkosti. Velká škoda, Slavia prohrává 0-1 na půdě branu a bude muset teď hrát proti tomuto výsledku, ale má ještě dostatek času na to se zápasem něco udělat. Nekesa, Černá, Šurnovská, Meklolinová, Šová, tam je Stekpolová,
Znovu si nabíhá Franny Černá, která dostává míč. Ovšem o něm přichází, nicméně Slavia zůstane nastěhována před pokutovým územím. Kapitánka Ingrid Steneviková. Klesové utekl balón a už je v tomhletom souboji druhá. A tam dole v rohu tleská trenér Martin Peterhall a tím dosavadnímu průběhu zápasu. Lundová, tady se otevřeli prostory na levé i pravé straně. Je to centr, který končí rukavicích Olivie Lukášové, ale byl tam zásah zřejmě rukou a to znamená, že Lundová bude mít na starosti volný přímý kop, pokud ho tedy sama bude zahrávat. No, Šlajcová zahrála rukou, šla od těla, no, může být ještě ráda za to, že dostala žlutou kartu. Marek Lundová už je připravená, tam osobní bránění hráček, doufejme, že bude důrazné. Šolonská musí odkopnout, tak nakonec neodkopla, protože byla faulována a Slavia se ubránila. Ale jakýkoliv centr ze strany se zdá velkým nebezpečím pro defenzivu Slavie v tomto utkání. Domácí fotbalistky už vyslali 6 ze střeleckých pokusů, Slavia 1. Nikam nemusí pospíchat, může takhle rozehrávat. Engelsvíková, Lundová. Znovu hráčky v červeném zachytávají odkopy. Lundová. Brincentr. Ještě byl důraz Elke Landové, která se snažila získat míč napadáním, ale Olivia Lukášová zase musela hrábnout rukou do centru. To jsou dobré balony. Bylo vidět, že Olivia Lukášová se tam malinko střetla s Janou Bartovičovou, která jí překážela. Slavia zbavuje balonu. Dobře. Tohle bylo s faulem, tak Slavia může pokračovat ve hře. Tady jsou spokojení diváci. Přihrávek. To je statistika jednoznačně pro domácí celek. Tenhle centr se nepovedl z pravé strany. A
Vlastně Slavia dominuje v domácí soutěži, její podzimní část už skončila. Hráčky se domů mají pětibodový náskok, tak tady poznávají, jaká je konkurence v Evropě. Pár fanoušků z Prahy přijelo do Norska na tento zápas. Bendová, Bartovičová. Slávii chybí pohyb a hlavně Norky zase nalezly na útočnou polovinu a sami snadno získávají míč. Vede Lyon na St. Peltnem 1-0. Tohle se Lundová pohlídá před Schleissovou. Teď zase se vysunuli hráčky ve větším počtu Slávie dopředu. Takhle je to dobře. Šová, Šurnovská, Meklojnová, Nekesa. Přihrávka na Franě Černou nebyla přesná. Dvacetiletá Justin Kielandová si zbíhá pro míče i před pokutové území. Snaží se řídit střed zálohy. Lundová s velkým přehledem to udělala. Engesvíková. A dobrá průniková přihrávka dopředu. Ještě, že tak se vrátila Šová, Bartovičová, Schleissová, Růžičková. Zpětná přihrávka na Olivii Lukášovou, která prostě už musí takhle odkopnout. Velký rozdíl ve hře obou týmů v tom, že hráčky Slávie zatím ještě nedonutili k odkopu do maku Mikkelsenovou. Vera Schleissová byla faulována Kielandovou a to znamená, že teď bude následovat přímý kop. Tady tam bylo vražení do Šurnovské, které bylo tím prvotním foulem. Michel Šová teď bude rozehrávat svou levačkou. Docela zajímavý míč na Nekesu. No, už to bylo na střelu, tak snad teď rána k tyči, ale gól to není. Aurora Mikkelsenová byla včas na brankové čáře. Pála Stekpolová a golmanka norské reprezentace týmu podržela. Odbalistka, kterou známe z mistrovství světa, kde odchytala 4 zápasy. V finále Norsko nestačilo na Japonsko, když prohrálo 1-3. Tiniola.
Zase taková rychlá kombinace na malém prostoru. Na levé straně ta zdobí hru týmu SK Bran. Lepangová jde vazovat. Když se podíváme na sestavu nebo na skladu na celou norského týmu, tak sice Bran je vlastně pro fanouška fotbalu neznámým, ale hráčky působí a působily třeba v zajímavých destinacích. My jsme viděli Amáli Elekmandovou, tak ta 5 let působila v Redingu v Anglii. Vstupují pravidelně, většina pravidelně za norský národák. Ale balon utekl a tak vazovat bude domácí celek. Tady to jsou ty sektory, které vidíme fanouškovské, které jsou zaplněné. Za brankou Olivie Lukášové je prázdno. Tam se vstupenky neprodávaly na toto utkání. Za námi 33 minut, stav zápasu 0-1 z pohledu hostující Slávie. A tím to není žádná paráda, nicméně dvě velké šance. Teda tu jednu obrovskou už slávistky měli a pak přišla ta střela k tyči. Tady je potvrzen čas a letu začátku zápasu příštího, kdy Slávia bude hrát. Ale teď se musí bránit. Bude to rohový kop. Zase balon celé z levé strany a nedělal tam velké problémy v defenzivě Slávie. Byla to udělala opravdu velmi dobře, míč vracela před branku, tam byla Krumerová. Následovat tedy bude rohový kop, už třetí v tomto zápase domácího celku. Slávia se k takovému počinu ještě nedostala. Do konce prvního půločasu 10 minut. Plus minus. Tynilová v pokutovém území, roh nakrátko rozehraný. Šilová všechno přečetla. Šudovská špatně odkuplala. Na to si musí dávat pozor. Je to už po několikáté, kdy vlastně ten odkop nepovedený nebo přihrávka jde do prostor před pokutovým územím a to je věc, která by se stávat neměla. Tady si Martin Peter Hou může dělat zápisky z jednotlivých herních pasáží. Černá tam byla důrazně dojeta, ale čistě. A zase mohou domácí fotbalistky dopředu. Tohle nebude přetažené, tak ale nakonec se míč už končí za čárou, ale znovu potlesk na otevřené scéně pro hráčky Branu. Je to pořád stejné, teď tentokrát to zkusili po pravé straně. Stačí přihrávka do strany, do prostoru a je z toho vždy velké nebezpečí. Je vidět, že ta převaha ve středu pole, kdy Martin Hou tam poslal 5 záložnic, tak otevírá hodně možnost. Ovšem Lukášová, velká chyba. Dával si na čas s odkupem, ještě že tak. Tady se můžeme podívat
tohle byla opravdu chyba jako hrom. Larisa Kumerová a máme mohla skórovat. 37. minuta končí a máme tady další rohový kop, velký tlak SK Bran, který se lépe pohybuje na promočeném trávníku. Tahle lavička končí nad. Převaha Branu ve středu pole díky té pětičlenné záloze je opravdu veliká. Tady Šurnovská vyslala do breaku Krumerovou. Bylo to ještě předtím, než tahle australská hráčka skorovala. To je gól na 1-0 pro domácí. A tady je radost trenéra. Tohle musel být faul, který byl pískaný. Už ten zákrok Nekesi byl faulem a rumunská rozhodčí jenom čekala, jak dopadne následující souboj. Nechala výhru a pak odpískala. To nedovolený zákrok ze 14 gólové fotbalistky. Tyniová. Zase takový pokus překonat obranu Slávie dlouhým balónem. Finská fotbalistka Tyniová. Zase nakopla míč, teď už to vyšlo, ale tady dřív než Lundová bude. Bendová, je to tak. 18letá fotbalistka Lucie Bendová, která reprezentovala na mistrovství Evropy 19 letých v Belgii. Odchovankyně Valašského Meziříčí. Nekesa se vrátila, ale nepřesně vrací. A vytvořila tlak na Gabrielu Šlajsovou, která bude zase vhazovat. Šajsová nemá komu. Malinko se blíží závěr prvního poločasu. Tak čekal jsem, co na to asistentka rozhodčí zvykla praporek, byl pískán offside. Ale jednoznačně vidět, že soupeřky jsou pohyblivější na trávníku, rychlejší. To dělá Slávy velké problémy. Šurůstá. Šlajsová musí se zase otáčet s míčem, ale domů už nechtěla přihrávat, udělala dobře. Růžičková byla přidržena, ale hraje se dál. Šurnovská teď dobrá přihrávka dopředu, škoda toho zpracování prvního doteku Meklounové. Stanoviková, Lundová, Kylandová, Tenielová, Stanoviková. Setová se nedostala. Předu ale zase Norky zachytávají jako dusítě všechny rybky, které chtějí odplavat od pokutového území Slávie. Předová musí hrát a
zkušeně si poradila s touto situací, bude se kopat od branky Slávie. Spojených států všechno si dopředu od Slávie zjišťovala, jak to v klubu funguje, jak to funguje v Česku, jak je tady fotbal, jaká je úroveň. Těšila se na sezónu. Slávia se s tím příchodem trefila, hned zapadla do sestavy. Lundová, no, udělala to teď šikovně. Šinovská jenom odkopla a zase do míst, kde operují hráčky v červených dresech. Tohle bylo čisté. Teď je důležité dohrát tenhle poločas, neinkasovat. Ale předchozí akce na levé straně Lundové, kdy si elegantně pohrála se Schleissovou, jednou dokumentuje obrázek, jaký je rozdíl mezi hráčkami Slávie a týmem Norska. Šornovská. Slavská fotbalistka přišla obal. Kelendová, Lundová, Tyniová. Kasa se musí vrátit, jinak by tam byla převaha hráček v červených dresech. Lundová, proti ní je už připravená Schleissová. Engesvíková. Estenstadová. To jsme dlouho neviděli u balonu, ale může zaútočit teď i Tyniová. No a to je velká možnost, která už se tam rýsovala pro Krumerovou. Ještě, že to skončilo dobrým obraným bokem, ale domácí dokáží rozebrat obranu Slávie, která je příliš statická. Klumerová přihrála do strany, už nabíhá do puktové území Eleklandová. Tady je Klumerová, která bude hlavičkovat, tak se k míči nedostala přes dobrý obraný zákrok. Joana Tyniová. Lundová. Znovu Tyniová, finská reprezentantka. Zasáhla do Ligy národů, poslala dobrou přihrávku, která ale byla do offsideu na Rákel Egesvikovou. Karel Piták je hodně blízko na té straně, kde se pohybuje nejlepší střelkyně norského branu. Marit Lundová v prošlé sezóně zaznamenala 12 gólů. No, dál už jsme se nedostali, protože tahle dáma, rumunská rozhodčí, Pešová ukončila první poločas. Karel Piták bude muset zničit hlas v kabině. A učit trošku jinou taktiku na druhý poločas. Tom prvním byl jasně lepší norský SK Brann, který vede 1-0. Ale pozor, i Slávia měla dvě šance.
jednu velkou, ale celkově velká převaha byla na straně domácího týmu, kde Krumerová dala v 21. minutě gól na 1-0. Se můžeme těšit na poločas druhý. Tady ještě se podíváme na statistiky, které jasnou řečí mluví naprostou převahu domácího celku. Slávia musí zlepšit hru zejména ve středu pole a musí si taky chránit kraje, protože jestli od někud je bran nebezpečný, tak je to z náběhových situací do levé i do pravé strany. Po prvním půlčase bran tedy vede nad Sláví v lize mistryň ve druhém utkání skupiny 1-0. Já se teď na chvíli odmočím a za nějakých 12 minut znovu naslyšenou. For Women's Champions League, sponsored by EA Sports FC and Adidas. Lets you pause the Wi-Fi on your kids' devices, helping them to switch off and drift off. This is New EE. It is MMA's richest night of the year. When did you last really feel something? Beyond the extraordinary. Feel it now on PlayStation 5. Peloton is more than a bike. It makes strength, boxing, or maybe yoga your new thing. It turns a run into a pretty epic workout. Just maybe not today. It's a calming word when you need it most. Begin to relax. And if you need a quick break, it's your perfect escape. It makes working out work out for everyone. This is Peloton. Sliding strong, wow. Turn around and stick it up, wow, wow. Fine, fine specimen, wow. Drop it down, now pick it up, wow, wow. Wow, wow. Drop it down, now pick it up, wow, wow. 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 And then I think that sort of growth in how they're playing has shown itself in the opening of this game, however it finishes. Raquel Dente, oh, she might get in here. Pitch it away from Powell's boots. Oh, well cleared off the line. Respect to a team like Barcelona, just respecting them and going toe-to-toe. Chance for a shot that
ricocheted off Lerman on its way to Bull. Still in play. Bull plays it into the 6-yard box. Oh, and it's cleared. The loose ball. Shot from range! What a strike that is! By Maria Mikhailova! And out of nowhere, St. Poulton equalise! And suddenly, the crowd have something to shout about. And it's prompted a deep huddle. They know they haven't been at their best in this second half. But they are terms, thanks to a firecracker from Maria Mikhailova. There was no stopping that. Got a cross-head goal quickly to draw them out. They're approaching the final 10 minutes of this game. Another corner for Lyon. It's an in-swinger, and it's headed in. Vanessa Gill won the corner with her long-range effort and nods in. The front post. Lyon with a ninth goal. Looking very happy, enjoying themselves. This time the Portuguese team has been amongst the elite 16. But he's got defending to do now with Brian Hansen. And Aitana Bonmatí to pick a spot. 3-0. And the third scored by the world's best player. Right up the pitch, knows that Graham Hansen is going to be on her own because she dragged all the defenders in there, but it's just about composure, and that's certainly what she's got. It's a terrific finish, and again, it's either been a little bit of luck for the first goal or not in the defensive positions for the other two goals. Thank God. Shot blocked. Not fully clear. Still may come. And it's been spilled by the keeper. Has it crossed the line? Somehow Ajax survived to scoring this evening. It wasn't pretty. Just trying to force their way through. 16. Oh, super! My word, what an introduction. Asisat Oshoala. Oh, take a bow. That's amazing. She adds a little bit of a different dimension. A little bit individual. And she can pull stuff like this out of a locker. What a goal that is. Brilliant. Asisat Oshoala. Some 40 seconds after coming off the bench. Does that. Peloton is more than a bike. It makes strength, boxing, or maybe yoga your new thing. It turns a run into a pretty epic workout. Just maybe not today. It's a calming word when you need it most. Begin to relax. And if you need a quick break, it's your perfect escape. It makes working out, watch this, workout for everyone. This is Peloton. When did you last really feel something beyond the extraordinary? Feel it now on PlayStation 5. PlayStation. It is MMA's richest night of the year. Yeah. Yeah, you remind me of butterfly dogs. Waist tight with a body like dog. Pitch with the belly fresh paws. She a freak, she a dancer. She gon' pop it on camera. Throw it back if you nasty. Oh! Go ahead, break it down real low. Go ahead, break it down real low. Google Pixel 8. Red light, green light, go.
what's yet unseen. I wish I was a prayer, expressing what I mean. I wish I was a person with unlimited breath. I wish I was a heartbeat that never comes to rest. For Women's Champions League, sponsored by EA Sports FC and Adidas. Za malou chvíli začne poločas druhý v Norsku. Bran hostí pražskou Slávy v Lize mistryň a po prvním poločase je to 1-0 pro domácí. Viděli jsme rozcvičovat novou hráčku hodně intenzivně o poločase Slávie a tou je Tamara Morávková s číslem 28, která by měla přijít do druhého poločasu. Tady je potvrzeno to střídání a střídá Kristýnu Růžičkovou. Opravdě řečeno, Kristýna Růžičková se moc k ničemu nedostala. Místo ní přichází 20-letá fotbalistka, vlastně to stejný ročník jako Kristýna Růžičková. Fotbalistka ze Slovenska, Tamara Morávková, která působila 2 roky ve Slovácku, předtím Slovanu Bratislava. Domácí tým, jak se zdá, bez střídání, bez změny. Myslím, že Martin Ho musí být spokojený s prvním poločasem. Možná by si přál asi výraznější náskok do druhé půle. No a my si přejeme gól v síti Alvory Mikkelsenové. Snad se to Slávy podaří. Oživí hru. Teď hráčky Slávie hodně vysoko začaly napadat. McLaurinová. Šlejsová, velmi dobře to udělá technicky. Ale špatná přihrávka, to je škoda. Starviková, Elke Landová, Starviková, Mikkelsenová, Maret Lundová, ta hraje na velkém prostoru. Brán se snaží kombinovat už rozehráku od vlastní branky, což na to Slavia taky, ale nemá tolik prostoru. Dobrý úmysl, špatné provedení ze strany Branu dává naději Slavii zaútočit. Tady je kapitánka Ingerit Stanvíková týmu a Branu od roku 2019. Pravidelně hraje za tento celek. Je to základní kámen defenzivy norského celku. V
Spadne první dotek Tamary Morávkové a musí se už Slavia bránit tomuto náběhu. Krumerová. Elklandová. Staniková. Elklandová. A Olivia Lukášová. Ale kolik mají hráčky v červených dresech času, jako teď měla Gaubsetová, něco udělat s míčem, podívat se. Nekesa. Nebyla tak důrazná. Gesmiková a pozor, Krumerová před brankou, je to offside. Tak chvilku to trvalo. Karolická, která má zkušenosti se spoustou klubů v Austrálii, hrála za Sydney, Brisbane nebo Melbourne. Působila i ve Spojených státech v Seattlu. Tím je jedinou střelkyní tohoto zápasu. A tohle vypadá dobře, není to offside. Egesvíková může pokračovat, ale pokazila centr. Nicméně tam byla velká převaha. Hráči v červených dresech v pokutovém území. Zatím sledujeme podobný průběh hry jako v prvním poločase. Tohle bylo čisté, Morávková může hrát. I tohle bylo bez faulu. Pešová z Rumunska hru pouští. Elklandová, Gaubsetová, ještě jednou Gaubsetová může, už je před brankou, přihrává znovu. Napříč pokutovým územím Slavia se na chvíli ubránila. Elklandová. Teď už zasahuje krajní obránkyně Šelšelová. Tohle jednoznačně balón pro Slávy. Hráčky Slavie zažívají zase další kolotoč přihrávek, jinak výborné fotbalové atmosféře, kdy branem stadionem znění chorály, diváci jsou slyšet, to je nezvyklé pro hráčky Slavie. Takovéto podmínky v domácí soutěži není ani na pražských derby. Tak, škoda. Už by mohlo jít do přečíslení a Martin Hall tleská obranému zákroku. Teď ale pokažená přihrávka ze strany domácího celku. Morávková na chvilinku mohla dopředu, jenomže udělala kličku do protihráčky a Austerové. Nicméně ještě předtím došlo k faulu. Synek Obsetová to udělala, takže zastavila nejprve jednu, pak i druhou hráčku, vzala to rovnou proti dvěma a tak Šounovská bude rozehrávat. Šelová, tady na chvíli prostor pro Slávy, dobrý centr, Nekesa, ještě hlavička před branku a kde je balon, není v síti a bude se jenom kopat od branky. Vypadá to tak. Tak tohle jsme v zápase od Slávy viděli poprvé, kdy Diana Bartovičová vracela míč před branku. A nakonec to je odkop od branky, nebo spíše rozehrávka ze strany norského týmu, který to zase udělal skvěle. A podívejte se, jak jednoduše se dostal až na půlku, kdyby nepřišla tahle
pokažená přihrávka, ale za to si myslím, že se zlobit kouč Branu nebude. Stanovíková. Šudovská, Šlajsová. Ale tam musí Nekesa prostě přijet za každou cenu. Teď jenom sledovala to, jak si druhá stoperka Ostendstalová zpracovala balón v naprosté pohodě. Tady se musí pískat, tady nešlo jinak. Naumsetová, 18-letá fotbalistka. Chovankyně tohoto klubu byla podražena kapitánkou Slávy Dianou Bartovičovou. V této sezóně dlouho chyběla kvůli zranění. Začala pravidelně hrát až od druhé poloviny října. Kiredová. Hodně mladíčkého zavření teď rozehrála tuhle sledovatelní situaci. Znovu balón. Jen tak, tak to bylo. Šudovská. Šudovská teď může jít dopředu, má tam své spoluhráčky Nekesa, která končí. Bylo to jako rozdi. Amálie Elkilandová si zopakuje v hazování. Pasáž nepřesností, ale nakonec tohle nebylo offside a teď velká šance. Klumerová může jít do zakončení, střílí, její pokus byl zblokovaný. Tam byla ještě s 19. Marit Lundová. Ale opravdu Klumerová nebyla v offside, tak se můžeme ještě na to jednou podívat. Myslím, že Gabriela Šlajsová se tam zapomněla, ano, na pravé straně. Nicméně velmi dobrý zákrok Bendové. Je dobře, že to všechno ustála a pak ještě zblokovala pokus australské útočnice. Myslím, že Slávia zatím může být ráda, že je na dostřel branu. Že prohrává jenom 0-1. Vzhledem k tomu, jak se zápas vyvíjí.
Bethesda přišla jináč. Jsou takové ty drobné chyby, které stojí hodně sil. Když už Slavia dostane balón pod kontrolu, pak přijde zbytečná ztráta. Teď Olivia Lukášová vysílá dlouhý míč dopředu. Bendová, Šlajsová. Myslím, že ve druhém poločase tak trochu mimo hru Franny Černá. Dia Bartovičová se nakonec poradila s Gobsetovou, která na ní dorážela. To vypadalo, že Bartovičová vše bude mít pod kontrolou. Tady se podíváme. Ale pak tam ještě Gobsetová stačila dát nohu do míče a posunula se ho dopředu. Nicméně tenhle souboj jedna na jednu, silový souboj, slovenská reprezentantka ustála. A vypadá to na nějaký zdravotní problém Gobsetové. Martin Hou se dívá po střídačce, kde jsou náhradnice. Země potíž skutníkem této 18-leté fotbalistky, která asi nebude pokračovat dál. Špatný, možná i došlap. Je otázkou, kdy to přišlo. Její levý kotník musí obsahovat obstřik. Ale tady lékař tím ukazuje palec nahoru. Vypadá to, že Gaubsetová bude pokračovat v nejbližších minutách tohoto utkání. A rozehrávat se bude muset ještě jednou. Šova. Staniková. Olympic Lyon přidal druhý gól v souběžně hraném utkání, takže vede 2-0 nad Sandpeltnem. Šlajsová. Tohle vypadá slibně, jenomže ten centr nepřišel, nebo nějaká kolmice. Šlajsová si ještě chtěla udělat kličku. Šová nepustila se do velké, složité akce. Ale naštěstí to končí alespoň autem pro Slávy. Až teď přichází centr, vím, že tohle bude snadná práce pro Mikalsenovou, která ve druhém poločase si vlastně ještě nesáhla na balon. Martin Peter Hou asi bude chválit po zápase svůj tým, jeho svěřenkyně zatím plní pokyny na trávníku. Stekpolová faulovala Joanu Tyniovou, která v případě potřeby může nastupovat i ve středu pole. Finská 22-letá hráčka teď vytvořila
stoperskou trojici v tom tříobráncovém systému spolu s Stenstadovou a Stenvikovou. Tady je to dobře vidět. Morávková, tohle bylo s faulem. A Tamara Morávková si troufla do soubojů s balonem. Ukázala, že je tahová hráčka, že má rychlost. Tyhle dvě kličky byly v pohodě. Ta třetí už nevyšla kvůli faulu. A tak teď Martina Šurnovská bude zahrávat volný přímý kop. Ještě tam je domluva. Já si myslím, že i z této pozice by se dal vyzkoušet postřeh gólmanky Mikalsenové. Je to i na střelu, na tom mokrém terénu. A Šurnovská nakonec centruje. A ten centr šel do jenom náruče norské gólmanky. Nakonec to byla špatně rozehraná standardní situace. Syna Goubsetová nechávala balón doputovat za čáru, protože následovat bude rohový kop. Máme tady první střídání na domácí straně. Cecilia Kvanová přijde na trávník. A střídá Raquel Egeslikovou. Kažová musela si doběhnout pro balon a vyboxovat ho. Tohle byl dobře mířený roh. Znovu Lukášová, vypadl balón, pozor. Tam přišla dorážka, ale ještě byl pískaný faul na brankářku, na českou reprezentantku, předtím, než přišlo ke střele. Ingrid Stenviková faulovala. Vytrčila svou levačku a zasáhla zimně Lukášovou, která za pískotu některých fanoušků bude rozehrávat. Ale skončila. Svojí půlsměrem dopředu. No, teď Slavia získává míč. Franny Černá. Nekesa ještě posouvá. Stekpolová přihrává. Nekesa. Tak chtělo by to střelu, ale ne takovou to, jak zakončila 20-letá Tamara Morávková v dešti. A možná i v lehkém sněžení. Každopádně nesedlo to. Stekpulová přihrávala, Nekesa byla zády k brance, přistrčila balon zpět, to všechno bylo v pořádku.
Cecilia Vidiš-Kvamilová v balonu. Fotbalistka, která má zkušenosti z anglické ligy, kdy dva roky působila ve West Hamu United, tam sbírala 32 startů a potkala se v tomto týmu s Kateřinou Svitkovou, českou reprezentantkou, momentálně zraněnou. Je pravda, že druhý poločas ze strany Slávie není tak zatažený, ustrašený, že Slávia trošku je důraznější ve středu pole a z toho i mohla jít dopředu a vytvořit si dvě zajímavé příležitosti. Nicméně Manka Mikkelsenová si ještě nesáhla na balón ve druhém poločase. Rokutálo začal hazovat budou domácí. No a pozor, Slavia bude mít k dispozici rohový kop. Teraz tak polova udělala dobře a teď Bartovičová, Nekesa, Frně Černá, tu vidíme stejně jako McLaurinovou, která už je v pokutovém území, zahrála Gudešová. Bude asi kroutit svou levou nohou balón do branky. Ne, tak nakonec míč tam neletí. Ale teď už ano! Šance, pár pokutovém území, penalta to není, když tam Frně Černá ukazuje, že to mohl být penaltový zákrok, ale tahle střela pořádně provětrala Mikkelsenovou, která si jde znovu pro míč a teď ho chytá do náruče, pospíchat s rozehrávkou nebude, tak se podívejme ještě jednou. A to je ono, prostě Stekolová vystřelila, balon skočil před Mikkelsenovou a to byl ten problém pro norskou gulmanku, která ho pak ještě dokázala vypíchnout. Takže střelecký pokus na straně Slávie a trošku rozhodil rozehrávku domácího celku. Karolina Houlandová, tu jsme moc zatím ve hře neviděli. Bartovičová. Napředu zůstává už jenom Krumerová, to znamená tím, že přišla Kvamelová, tak přišla i do obrany a vidíme, že při tom rozestavení domácí trenér přišel na 4 obránkyně. Minut do konce tohoto zápasu. Bran vede nad Slávy 1-0. Ale ve druhém poločase už si tak jistý na place není. Nakladinová, Stekpolová. Teď se musí Frany Černá otáčet a jít do defenzivy. Kvanová. Gaupsetová, proti ní Frany Černá, Gaupsetová nestačila odcentrovat, ale půjde do kličky, přihrává před branku, tam je Stekpolová, jenomže tohle ne, to je špatně. A pak přichází faul, takhle nějak jsme to viděli v prvním poločase. Několikrát po sobě, kdy Slávia darovala balón proti Roze na 16, a pak přichází faul. Tak Morávková ukazuje, že to bude se 4 hráčkami ve zdi. Faulovaná byla Kilongová. Máme tady dvojité střídání. A
s pětkou odchází Staliková, kapitánka, a s trojkou přichází Anasiová. Ta se trefila v novém zápase na půdě Sampelku. Tak bude toho víc. Další střídání, Kielendová, ta odehrála výborný první poločas. Klobouk dolů. A z osmnáctky přichází Nora Liová. A střídat bude i Slavia, ale až po rozehrání této standardky. Franny Černá rychle běží k poslední čáře. Na hrací ploše je Tereza Krejčíříková, tak konečně se dočkala česká reprezentantka. To jsme rádi. A do útoku přichází Křivská místo Nekesy. Tohle bude trošku jiná varianta. Karolina Křivská, která byla nominována do národního týmu už na tom minulém reprezentačním srazu, ale prostě trenér Rada na ní neukázal. Kouč Karel Piták tedy vyměnil ofenzívu. Ale teď je Lukášová z branky, navíc tam byl offside. Anasiová. Kvalová se teď vysunula dopředu, tak to takový zajímavý tah trenéra. Který reaguje trošičku na zvýšenou aktivitu Slavie ve druhém poločase. Mazuje právě Kvanová, která převzala kapitánskou pásku od Stenvikové. Dopředu teď může Elke Landová. Přetažený centr. No, poslední minuty už budou na morál. V těch těžkých podmínkách se ve druhém poločase nedaří ani Marit Lundové, která byla k neudržení v první půli. Už tam chybí lehkost. Drive. Ale možná si to tahle 26-letá krajní záložnice nechává na závěr zápasu. Tady Šlajsová bojuje společně s Bendovou. To Křivská udělala dobře. Na zádech tam měla protihráčky a vybojovala faul. Slavia rychle rozehrává do konce utkání. Nějakých 13 minut plus nastavení. Šeová. Je, to je špatná rozehrávka od Jany Bartovičové a teď se to asi bude valit na branku Olivie Lukášové. Bartovičová svoje zaváhání napravila. Lukášová tohle bude chytat. Slavia si musí dát pozor na takovéto zbytečné chyby, to bude určitě vyčítat Karel Piták.
Křivská výborně to udělala. Podívejte se, a je tu šance Slávie. Tereza Krejčiříková. Ještě, no, moc nechybělo, aby z toho byl gól. Ono to bylo stečí, bude se zahrávat rohový kop. Takže první akce Terezy Krejčiříkové. Křivská výborně. To, co jsme od Nekesi neviděli prakticky za celý druhý poločas, teď Tereza Krejčiříková rychle ukázala získat míč, otočit se s ním a velmi dobře přihrá do křídla. Je tu šance Slávie v závěru zápasu, kdy začíná kousat v tomto utkání. Centr, který přilepl snad všechny, Šurnovská vrací. Šová se nedostala ke střele, ještě Stekpolová a to jsou vytlučené bloky, tady se hraje dál, ne. Vypadalo to na offside, ale nakonec celá lavička se asi bude počítat. Praporek zůstal dole a podívejte se, Tereza Krejčiříková výborně odcentrovala, Stekpolová hlavičkovala, šance Slávie tady byla a Karel Piták to ví. Čekal jsem, jestli se bude mávat a také pískat offside, ale praporec zůstal dole. Morávková. Zase kává balón. Chtělo by to do stran. Ano. Šlajsová. Šurnovská. Stekpulová. Šurnovská. Tady je Šlajsová, má to dál k míči, ale teď musí vybojovat. Je to tak? Ono to půjde, Slávia přidává na tempu, Bran bude spolehat na defenzivu v závěru zápasu a taky na nějaký ten rychlý break. Bartovičová. Šová, jedna na jednu. Nevyšlo to. Kamsterová. Kvanová. V náročných podmínkách se mi zdá, že malinko docházejí síly domácímu celku. Bendová. Nedělala si problémy, jenom dala balon do autu. Dělala dobře. Brána nazbírá nějaké vteřinky. Ještě si nabíhá pro míč a stihne to, nestihla to centrovat. No, diváci se zlobí, ale balon podle rozhodčí byl už za čárou. Tady se ještě podíváme, ano. Já bych řekl, že ano. Karolina Křivská se drží za obličej, byla tam žlutá karta. Volný přímý kop pro Slávy. Já si myslím, že Karel Piták trefil to střídání. Tady přišlo hraní s nohou do výšky obliče Kateřiny Křivské. Samozřejmě Karolín, omlouvám se.
Tereza Krejčiříková už je připravena zahrát standardní situaci, nebo to bude Šová. Tak Krejčiříková zkusí vystřelit takový nástřel před branku, kdyby to vypadlo Mikkelsenové, že ta je zkušená golmanka. Ale Slavia si připisuje další střelu na branku. Šová. Je škoda, že takovouhle hru Slavia nepředváděla i v prvním poločase, ale asi opravdu to nejde předvádět celý zápas. Tady si Mikkelsenová pohlídá balón. Tím střídáním trenér domácího celku ukázal, že v závěru zápasu bude spoléhat na defenzivu a připravil ještě další změnu. Bartovičová. Co tohle? To není offside. Vypadá to, že ne. Kromerová, ale byla sama, měla to složité. Pochválíme defenzivu Slavie a znovu Křivská. Velmi dobře přitukla balon. Tohle ale už bude na cíli. Srpolové. Teď ale dopředu Kromerová, která offside je, ale tady. Se offside nejednalo. Hraje dál. Kvamová. Hodně nepřesností teď ze strany domácího celku, to samozřejmě musí Slavia kvitovat a může dopředu. Gabriela Šlajsová, tak Slavia to ještě může zkusit, má na to 5 minut. Ozývají se domácí diváci. Stekpolová. Šlajsová. Šudnovská ukazuje, kam s míčem, do středu pole. Ona ho nechtěla, pak o něj vlastně přišla. Tak teď střídání s jedenáctkou, tam je připravená Renmarková. A s šestnáctkou odchází Gaupsetová, která měla zdravotní problémy ve druhém poločase s Kutníkem. Renmarková je švédská útočnice. Renmarková hraje pravidelně za branou před tím. To angažmá působila v Norrköpingu a v Uppsale ve švédských klubech. Je také reprezentantkou Švédska do 23 let. A určitě se postaví někam do ofenzivy. Tak kdo bude mít balón? Bude ho mít domácí hráčky. Bohužel čas pro Slávy se krátí. Tohle vypadá dobře. Tohle dobře dopadne. Klamelová ukazuje, že tam možná došlo k faulu. Tereza Krejčiříková, tenhle míč nesníje. Ještě jednou Klamelová přihrávala dobře. Tady bych řekl, že faul ne. Maximálně tak obráceně. Ještě tam pohyb na lavice náhradnic, tak Karel Piták asi ještě sáhne do sestavy.
Tady už se diváci, divačky, ti nejmenší zahřívají nějakým poskakováním. Opravdu to musí být těžké pro fanoušky v tomto prostředí. Neustálém chladu, dešti hrát. Ale teď tleskají. Redmarková vybojovala rohový kop. Tady si píchla balón, byla rychlejší. Šová taky, to vypadalo než Bendová. A tak je tu rohový kop. 88. už 89. minutě tohoto zápasu. Tahle hlavička přichází se z postoju, odkud občas padají góly, Jana Sijová ale mířila hlavou vedle. Fotbalistka, která má zkušenosti s českým fotbalem, ona je totiž reprezentantka Islandu a v roce 2022 dala Česku gól v vítězství Islandu 2-1. Kričí Říková. Ne, to je Křivská. Aut pro Slávy, ale za mě opravdu Křivská přinesla kvalitu směrem dopředu. To je Šurnovská, která dohrála, rychle běží. Vystřídat. A se třináctkou už je Kristýna Košíková na hrací ploše. A ještě Divišová, útočnice. Dolu šla krajní obránkyně Šlajsová. Já si myslím, že Karel Piták teď udělal dobré tahy v závěru zápasu. Centrovaný míč, ale lavička končí uprostřed branky. Škoda, škoda. Nastavovat se budou 4 minuty. Mikael Senová drží čisté konto, ale tohle byla jedna z těch možností, jak udeřit. Evidentně teď budou Norky tahat čas. Slavia bude moci ještě zvýšit svou aktivitu. Šalva. Stekpolová. Šalva znovu bude vhazovat. Už se to všechno posouvá před pokutové území. Marková běží vstříc třeba k druhému střelenému gólu, ale ještě nerozhodla definitivně tohle utkání. Naopak, teď Slavia může zaútočit. Tak jsme svědky velkého dramatu v nastavení tohoto utkání. Renmarková znovu, dala si repet, ale byla v offsideu. Rozehrávat bude Olivie Lukášová, všechno dopředu, všechno na jednu kartu. Ještě není konec. Dobrý centr, to je velká možnost, škoda. Wow. Ještě Krejčí Říková, vrací balón do šestnáctky. Tohle muselo být s faulem. Ano, bude se zahrávat volný přímý kop. I když jsem čekal, že Hročí ponechá výhodu, Diana Bartovičová odcentrovala velmi dobře. No, moc nechybělo, aby Tereza Krejčí Říková z druhé vlny udeřila. Nebýt toho přizvednutí.
Do konce utkání minuta a půl, ještě je tu šance na jednu standardní příležitost. Je to velká vzdálenost, ale proč to nezkusit na tomhle terénu? Chtěl by to třeba i nějaký odraz, nějakou velkou pomoc. Mikkelsenová se hodně rozčiluje na své spoluhráčky, že nedokáží postavit zeď tak, jak si asi představuje. Byla půl minutka a Stekpolová bude asi zahrávat. Ano, bude to ona. Tak je to rána z dálky, která rozsvištila brankou. Ale alespoň registrujeme další střelecký pokus. A podle statistik už by se to mělo vyrovnávat na střely celkem. Měl by to být 12. pokus Slávie proti 12. pokusům branu. Žlutá karta pro Mikkelsenovou, to znamená určitě minimálně půl minutku nastavení ještě k těm 4 minutám. Alespoň by to tak mělo být. Teď už to původní nastavení uplynulo, ale za střídání v něm a ještě za tu žlutou kartu za zdržování by se mělo něco přidat. Kvamová nepospíchá. Také ona už je popoháněná rozhodčí. No tak nebylo to tolik. To nastavení. Krumerová jedinou střelkyní zápasu. Slavia body domů nepřiveze. Tady je radost domácích fotbalistek realizačního týmu. Bran si připisuje druhé vítězství v základní skupině Ligy mistryň. Larisa Krumerová v prvním poločase hlavičkou zblízka rozhodla o tom, že Slavia odjede poražena z tohoto zápasu. Tady je výsledek, ten konečný. Ve druhém utkání v závěru zápasu vede Olympique Lyon nad St. Peltnem 2-0. To znamená, že po dvou zápasech budeme mít dva 6-bodové celky. Olympique Lyon v čele, na druhém místě bude Bran, a to díky skóre, no a pak St. Pölten a Slavia bez bodu. Tady jsou smutné fotbalistky Slavie. Ukázalo se, že velkou kvalitu přineslo střídání, kdy přišla Tereza Krejčíříková konečně po dlouhé zranění, kdy se dávala dohromady, byla to operace kolena, pak když už byla v pořádku, přišly svalové problémy, tak Tereza Krejčíříková v závěru zápasu určitě pomohla, stejně jako Karolina Křivská, která přišla na hrací plochu. No a myslím, že alespoň pro odvetu, která se bude hrát v Edenu, ukázali hráčky Slavie, že nemusí být v tomto zápase nic ztraceno, že i oni si dokáží vytvořit střelecké příležitosti a mohou být na hrací ploše soupeřem branu. V prvním poločase to tak nevypadlo, i když jednu velkou šanci měla Stekpolová, když nevyzrála na Mikkelsenovou. Na chvilinku byla sama před brankářkou, ale vystřelila jenom do připravené brankářky. Tady je děkovačka fotbalistek branu. Z diváky musím pochválit fanoušky branu, kteří udělali z tohoto zápasu velký zážitek. Nesmím zapomenout i na pár příznivců z Prahy, kteří měli slavistické vlajky. Tady vidíme, že Slavia druhý poločas
vyrovnala v prvním poločase. Ty statistiky byly poněkud jináčí. Ve druhé půli už to vypadalo jinak a nechybělo moc, aby si Slavia odvezla z Norska třeba bod, ale ani jedna střela nedokázala překvapit golmanku Mikkelsenovou. A těch vyložených šancí v druhém poločase i přes aktivitu moc nebylo. Do konce kalendářní roku zbývá odehrát ještě dva zápasy Slávie v lize mistryň. Některé hráčky se budou věnovat reprezentaci. Slávie taky čeká domácí prohár na půdě FC Praha, ale to bude spíš takový tréninkový zápas. Na zahřátí. No a fanoušci a faninky tě nejmenší ještě neopouští stadion. Tady je ještě to nejlepší, co můžeme ukázat z tohoto zápasu, a gól, který dala Larisa Krumerová v prvním poločase. Bylo to po chybě obrany Slávie, tam přišel centr, poločas, tedy domácí vyhráli 1-0, takže highlight tohoto zápasu jsme viděli a pak ještě radost. Mějte se hezky a na další fotbale nashledanou. The UEFA Women's Champions League, sponsored by EA Sports FC and Adidas. And we're going to show you how to make a song on a MacBook. I always go into like my garage band and I figure out what melody I want to do. Funny. Yeah, so that's what I'm singing, which sounds hard to believe because that sounds like garbage. Keeping me up each and every night. Wow. And that is how we made our song, Nice to Meet You. Anyway, bye. Feel it now on PlayStation 5. PlayStation. The UEFA Women's Champions League, sponsored by EA Sports FC and Adidas.